jar probíhá výzkum na špičkové úrovni. Navštivte festival Týden Akademie věd České republiky. Otevřeme vám veřejnost, do které veřejnost nemá běžně přístup. Využijte příležitosti, staňte se součástí vědeckého dobrodružství. Zažijte čas plný inspirace a nových poznatků. Nechte se nadchnout tím, co věda dokáže. Navštivte Týden Akademie věd České republiky od 6. do 12. listopadu. Více na www.týdenavčr.cz. Každou neděli 8:30 na Čertu 24. Vážení návštěvníci, jménem organizátorů tohoto festivalu vás vítám na Týdnu Akademie věd České republiky. Nejprve vás požádám, abyste si stišili mobilní telefony, abychom předešli nějakému nevítanému vyrušení v průběhu přednášky. Nyní bych mezi námi chtěla přivítat našeho dnešního přednášejícího. Je jím pan doktor Vladimír Šulc, jednatel firmy Microrisk, která je partnerem tohoto festivalu. Připravil si pro nás přednášku s názvem Bezdrátová technologie IQRA pro IoT poprvé v České republice jako otevřený standard. Hezký poledne, dobrý večer. Já bych vás poprosím, kdybyste mě dotazy směřujte spíš ke konci přednášky. A já vám potom ráda přinesu mikrofon, aby všichni slyšeli. Děkuji. Úplně na začátek se musím omluvit, protože jsem 3 týdny po covidu, takže možná do toho budu kašlat, jak jsem včera kašlal v Mnichově. Takže povíme si něco o IQRF a o tom, proč je to stále ještě téma i vědeckých konferencí dnes. Přestože včera, když jsem se vrátil z Wireless Kongresu, tak šéf Wireless Kongresu prohlásil, bylo to horký téma v roce 2003, když jsme Wireless Congress měli první ročník, ale téma je to dnes. Tím důvodem je fakt, že vytvořit funkční routování pro bezdrátové sítě je nesmírně obtížné a je to skvělý technický challenge. V mé prezentaci vám krátce řeknu o bezdrátových sítích. Představ
představím IQRF, nevím, kdo z vás už IQRF jste slyšeli nebo znáte, jestli můžete dát ruce nahoru. Takže je vás tady strašně maličko. Potom budu trošičku blíže pro vizualizaci, kde si myslím, že hlavně pro ty mladší bude velmi jednoduchý ta vizualizace na pochopení protokolů, který jsou zatím vším. V druhé polovině prezentace přejdu k vlastnímu IQRF standardu, který považuji za jeden z největších technických počinů v České republice, protože maličká firma, jako je Microrisk and IQRF Tech, vytvořila za 20 let skvělou technologií, ekosystém s desítkami unikátních řešení chráněných patenty. A to všechno jsme standardizovali a budeme dávat k dispozici jako globální světový komunikační standard pro komunikaci v rámci bezdrátových mešových sítí. Omlouvám se, jsem klasický chlap, takže mám problém dělat dvouma rukama různý věci. Když jednou rukou musím držet mikrofon, tak se mi byl vyrovnán. Úplně na začátek vám řeknu globálně o bezdrátových mešových sítích. Jak jsem už zmínil na začátku, dodnes je to technická výzva a tím důvodem je fakt, že pod mešové sítě můžete zahrnout typický mešový sítě, tak jak to vidíte. Ale kde vidíte jako úplně drobou linkou mešovou sít, můžete zahrnout podmnožiny jako je lineární, ale taky star topologie nebo rozšířená star topologie. Tím důvodem, proč je to velkou technickou výzvou, je fakt, že v obecné bezdrátové mešové síti s n prvky můžete mít s nkrát n-1/2 možných spojení. Vidíte, že to velmi zásadním způsobem narůstá, takže pokud máte 6 komunikujících zařízení, těch různých spojeních tam může být 15, ale při 100 zařízeních už jich tam může být 5000, při 250 zařízeních jsme již přes 31 000. A pokud si zkusíte představit routování, tak routování je volba cesty a jsou to kombinace. To znamená, že když si zkusíte představit ještě kombinace z těch 30 000 různých cest, tak uvidíte, že to je obrovské číslo. A v podstatě se jedná o stejný problém, jako řešíte v navigačním softwaru, kde ale máte k dispozici smartfony, které obvykle mají v dnešní době nějaké gigabajty programové paměti, gigabajty RAMky, ale my toto všechno musíme řešit v maličkém procesoru a navíc, na rozdíl od navigačního softwaru, to musíme řešit v reálném čase. Protože nedokážu si představit, že byste například klikli na tlačítko a světlo by se vám rozsvítilo třeba za 2 vteřiny. To by byla obrovská míra frustrace. Takže proto je to dnes obrovským technickým problémem, nebo technickou výzvou bych řekl. Nejsnažší cestou, jak toto řešit, je ad hoc routing, což je způsob, který je založen na tom, že dopředu víte cestu a definujete cestu. Můžete k tomu použít směrové vektory, můžete k tomu použít tabulky, které jsou uchovávány v routujících zařízeních. V tomto případě je naším cílem doručit zprávu z toho červeného uzlu C do uzlu N3. Pojďme se podívat, jak jeho routing funguje v ideálním světě. Nejkratší cesta byla uložena přes uzly N1 a N4 a vidíte, že proběhly pouze 3 přeskoky. Pojďme se ale podívat, jak to probíhá v reálném světě. V reálném světě díky fyzickým překážkám, ale mnohem častěji díky interferencím, které jsou s pravděpodobností mnohem častější a které se mohou vyskytnout prakticky vždycky, protože radiové pásmo je čím dál zahlcenější a bude to čím dál víc,
tak se může stát, že některá cesta buď to hlubuje, nebo navždy zmizí právě díky těmto fyzikálním problémům. Takže v reálném světě to dojde na úzlu 1, zkusí to vysílat, ale nedostane potvrzení, takže musí potom zpátky a zkusí najít další cestu. Když se potom ale podíváte, co vlastně to znamená, tak to znamená to, že těch vysílání už nebyly 3, jako byste očekávali na začátku, ale při evokrutování, abyste zaručili vůbec doručení té zprávy, tak je nutné vždycky mít lokální potvrzování. To znamená, proto těch vysílání je tam 11. Pokud se podíváme na IQRF, tak vám nejprve řeknu, co to vlastně IQRF je, protože byla vás tady přibližně 1/10 těch, kteří jste už o IQRF slyšeli. Takže je to technologie, kterou jsme oficiálně na trh uvedli v roce 2004. Tehdy jsme neměli žádné ambice mít otevřený standard nebo cokoliv standardizovat. Tehdy jsme pouze chtěli ulehčit vývojářům aplikaci integrovaných obvodů od firmy RF Monolithics, které jsme distribuovali, takže jsme připravili moduly, protože jsme ještě ze staré školy a chtěli jsme hlavně té mladší generaci usnadnit integraci RF do jejich výrobků. Celou dobu jsme vyvíjeli IQRF na základě spolupráce s našimi distributory, s našimi zákazníky a implementátory. To je strašně důležitý, protože nebyl to standard, který by vzniknul někde u stolu, kde by se osvícené hlavy sedly, jako to bylo třeba v ZIPI, a zkusili nadefinovat něco, co by následně v praxi přestalo chodit. Takže tím, že jsme to soustavně vyvíjeli téměř 20 let, tak myslím si, že nejenom já, ale i mý kolegové jsou pyšní na to, že dneska můžeme říkat, že IQRF je především o průmyslové spolehlivosti, o jednoduché integraci, že máme opravdu vysokou bezpečnost, samozřejmě také všechny naše výrobky si spolu navzájem rozumí, to je ta interoperabilita. A později vám taky vysvětlím, co pro nás znamená IQRF Dual Power, což je naše ochranná známka, kterou jsme si registrovali někdy před 3 lety. Jaké je místo IQRF v dnešním světě bezdrátových technologií? Bezdrátové technologie obvykle můžeme klasifikovat podle dosahu na personal area networks, lokální sítě, Field Area Networks anebo Wide Area Networks. Pokud se podíváme na IQRF, že mezi 2 body může být vzdálenost i 500 metrů, obvykle je to u nás více, a můžeme přeskákat 240 hopů, potom to naše zaměření je především na Personal Area Networks, to znamená domácí automatizace, lokální sítě a Field Area Networks, to znamená například obrovské hotelové komplexy, sídliště, veřejná osvětlení a tak dále. To znamená všechny tyto prvky, všechny tyto třídy, zařízení dokáže IQRF oslovit. Co se týče aplikačního fokusu, tak je to především pro systémy a integrace, kde je důležitá spolehlivost. Pokud se podíváme na strukturu IQRF sítě, vidíte tam jeden zelený bod, tomu bodu říkáme koordinátor, a dále jsou to modré body, kterým říkáme modré puzzle v češtině. Ale myslím si, že i v češtině už se to prosadilo, takže prakticky kdokoliv v našem oboru už říká nody. Co se týká routování, tak routování, jak vám později ukážu, je založeno na
bezkolizním způsobu routování, používáme směrové zaplavení a TDMA, to znamená časový multiplex. Tady vidíte, jak to routování probíhá, je to v podstatě zaplavení postupně směrem od koordinátora až k těm nejvzdálenějším uzlům. To, co je důležité říct, že na rozdíl prakticky od všech dnes vám známých meshových řešení, to znamená Z-Wave, Zigbee, WiSAM, co mě dalšího napadne, IP500, tak nepoužíváme žádné routovací vektory ani tabulky. Je to obrovská výhoda a je to naopak nevýhoda těch dalších technologií a systémů, protože pokud si zkusíte představit, že na každém routujícím zařízení musíte ukládat tabulky, které mají stovky bytů k tomu, abyste dokázali tam uložit to, co chcete, tak zjistíte ten hlavní důvod, který je například pro Zigbee, že Zigbee v reálných aplikacích omezuje počet hopů, to znamená počet skoků a routování na 20, protože při 20 plus skocích dochází ke kolizím a jsou tam problémy. WiSAM to má omezeno na 24 skoků, Z-Wave to má omezeno na 4 skoky. Tím nejzákladnějším procesem v utváření sítě je asociace. V rámci asociace každé zařízení poskytuje svoji 6-bytovou adresu, což je IMEC adresa, podobně jak má tam nějakou adresu u Wi-Fi nebo v dalších technologiích. A tady vidíte strukturu payloadu v rámci asociačního paketu. Takže ta IMEC adresa je tady krásně ukázána. V rámci asociace koordinátor přidělí připojujícímu se zařízení tu žlutou adresu, to znamená logickou adresu v síti. Opět zase vidíte, to je ta druhá adresa, na kterou jsou dedikovány dva oktety. To, v čem je IQRF unikátní, je způsob routování, který je založen na využití virtuálních routovacích čísel. To znamená v rámci procesu discovery, to znamená, že koordinátor si postupně zjistí topologii té sítě, jak daleko ten, který routující úzel je od koordinátoru, a v závislosti na tom mu přiřadí unikátní routující číslo, které reflektuje vzdálenost od koordinátoru ve skocích. Tady si to můžete krásně vidět, ten jeden hop, ten je dva hopy, protože to musí být unikátní, takže přestože je jeden hop, tak mu musíme dát číslo plus jedna. Následně tady vidíte, že ten dostal adresu 4, ten dostal adresu 3 a ten, který je úplně nejdál, protože ten je první zóna je takhle, druhá zóna je takhle a tady vidíte, že jediný je v třetí zóně, takže ten má to nejvyšší číslo. Tady už vidíte, jak vypadá standardní frame, který se používá při routování. A tady je využito to červené číslo, které vám potom následně ještě ukážu. Takže pojďme se podívat, jak funguje IQRF. A jako první vám ukážu, jak funguje broadcast. Broadcast je vysílání koordinátora všem uzlům v této síti. To znamená všude, tam všechny uzly, které mají spojení na koordinátora, v tom přijmou paket a počkají na svůj časový slot, který vidíte tady. A jak vám později ukážu, každý z nich ví po příjmu toho paketu, jakým způsobem ten slot se počítá. Tak následně to bude dvojka, teďka to bude trojka, čtyřka,
a nakonec bylo to čas udělala pětka. Tady vidíte, že díky obrovské míry redundance mnoho zařízení tu zprávu přijalo několikrát. A to je právě výhoda té naší technologie. Pojďme se podívat, jak funguje Unitas. Adresujeme noc 3, to znamená koordinátor, doručuje tomuto. A je to zcela neoptimalizované doručení. To znamená tady v podstatě to vypadá stále stejně. A následně noc 4 odešle a jsme v cíli. To už je všechno. Výhodou naší technologie, jak jsem řekl úplně na začátku, na co jsme patřičně nehrdí, ale opravdu pyšní, je to, že naše síť funguje i ve velmi špatných podmínkách. Je to právě díky tomu způsobu doručování a routování. Tady vidíte síť, která má v podstatě úplně minimální možný počet spojení, to znamená tady. K tomu, aby vůbec jakákoliv mešová síť mohla fungovat, to znamená, je tam N-1 spojení, takže vidíte, že z té původní sítě, která nám fungovala, 40% je potrhaných, rozbitých, neschopno komunikovat. Přestože je to na hranici doručitelnosti, tak z principu, je to čistě v matematice, lze vidět, že i broadcast v takto téměř zničené sítě funguje. Jako další vám ukážu optimalizované doručení. To znamená, ne vždy musíme používat kompletní doručování celé sítě. Pokud programátor v rámci své aplikace zaškrtne tady ten jeden bytík, tak potom při doručování z C-čka do nodu 4 lze matematicky dokázat, protože oba tyto jsou v první zóně, že není potřeba routovat skrze všechny prvky, které mají nižší vereno číslo než to vereno číslo než 4. To znamená například 3. Pokud zaškrtnu optimize, tak vidíte, že tyto jsou v první zóně a matematicky lze dokázat, že pokud odvysílají všechna zařízení v první zóně, potom logicky to zařízení to musí přijmout. Proto limitujeme počet vysílání čistě na 2, to znamená 1 vyslal, 2 vyslání, chráněné několika patenty globálně. Jsme dosáhli obrovské míry spolehlivosti. Proces routování je deterministický, to znamená, v aplikaci lze vždycky říct, kdy nejdéle ta zpráva bude doručena na to, které řízení, které je adresované. Není tam žádný single point of failure, to znamená žádné úzké hrdlo. To, co je strašně důležité, nejsou nutné parciální potvrzování, která ten proces routování následně prodlužují, nebo by prodlužovalo, pokud by tam bylo. A hlavně pro nás to důležité a pro implementátory to důležité, je to ověřeno v reálných aplikacích, takže po světě od Mexika až po království Tonga, když vezmu více severní Amerika a dole přes potom oceán ještě království Tonga, tak tam nám běhají různé aplikace v medicíně, aplikace, které se týkají především lightingu, street lightingu, monitoring životního prostředí, senzorika a tak dále. Pojďme se podívat na trošičku vyšší protokol, který je o kousíček níž. A říkáme mu Fast Response Commands. Je to z toho důvodu, jak potom uvidíte, že koordinátor vyšle příkaz všem zařízením, ten se následně zpracovává na zařízeních, popřímu ta zařízení, jak vám potom ukážu, technické řešení, jak jsme toho dosáhli, jsou všechna zařízení časově synchronizována s přesností na mikrosekundy.
Následně adresovaná zařízení odpoví, odešlou své individuální pakety a následně probíhá agregace dat. Tento proces, jak vám ukážu úplně na konci tohoto TRACE protokolu, je taková malá nirvána, které jsme dosáhli, protože se nám povedlo extrémně rychle doručovat data a sbírat data z celé našeho sítě, což je opravdu obrovská technická výzva. Takže pojďme na první fázi, ta je pro nás stejná, takže já ji tady pouze odklikám. V každém případě, na co ještě upozorním, tady vidíte časování, takže postupně při každém rotování se nám tady přidává 50 milisekund nahoru. Tady jsem si dovolil ještě udělat poznámku, že to je legacy timing, to znamená, je to časování, které je určené ještě pro stávající IQRF, nikoliv pro ten nový standard. V další fázi každé ze zařízení postupně od toho s nejvyšší logickou adresou zná jednak svá data, takže svá data potom pošle. V tomto případě vidíte, že opět legacy časování se pro časové slotování používá 30 milisekund. Takže postupně 5, 4, 3, 2, 1 a vidíte, že všichni sousedi mají už nejenom svá data, ale mají zároveň ještě data svých sousedů. V poslední fázi je potřeba všechna data z celé sítě dodat do koordinátora, který obvykle je na hraně té sítě a obvykle slouží jako brána do dalších systémů integračních. Takže jak probíhá integrace? Můžete si ji představit jako pláček, který postupně od bodu, který má nejvyšší virtuální číslo, to znamená logicky úplně od konce, odjede a postupně začne doručovat ta data. To znamená, teďka vidíte, jsem příliš rychlej, takže pojedeme. 4 nám to rozveze zase ke svým všem sousedům, 3, 2 a nakonec virtuální číslo 1 nám to doveze do konce. Jakým způsobem bychom tento obrázek, co tady vidíte, měli interpretovat? Úplně na začátek, pojďte se podívat tady na timer. Můžeme říct, že zásadním způsobem to časování je deterministické, zcela nezávislé na topologii sítě. Můžete se podívat, máme utvořenou krásnou kalkulačku časovou na adrese IGRAPH IT lomeno timing. Dále tady vidíte spoustu vagonků s daty. A tady vidíte, že spousta těch zpráv je tady redundantní. A ta redundance přináší robustnost a obrovskou míru spolehlivosti. Když jsme si zkusili odeslat 100 000 FRACE komandů do sítě, podobně jako jste tam viděli, měla nějakých 20 zařízení, tak jsme nedostali ani jeden nevrácený paket z žádného zařízení, takže jsme měli, to je prostě pro bezdrátové sítě, úroveň spolehlivosti někde na úrovni kabelu. To, co tady vidíte, tak jsme rozdělili jednotlivé zprávy z jednotlivých zařízení a tady vidíte, že třeba data ze zařízení číslo 4 jsou tady třeba 10x. To znamená, že 9x nějaká část toho systému může salvat v nějakým procesu a přesto to bude doručeno. S tím, že v tomto případě samozřejmě my jsme nedoručili 10x tu zprávu, ale ta zpráva vždycky, ta data z těch vagónů, jsou postupně připravována k té sběrné zprávě a pokud
tam ještě nejsou, tak se připojí, to znamená, není tam žádný velký volumen. Co to přináší? Zkuste si představit, pokud byste měli obecnou síť, představte si ulici, ve které máte sloupy veřejného osvětlení a chtěli byste nějakým způsobem postupně jim dávat komandy a vždycky získávat informace o tom, že to bylo zrovna splněno. V případě, že byste použili standardní polling, to znamená, že byste to dělali postupně a vraceli data, tak při naší rychlosti, to znamená, počítejte 50 milisekund na hop, průměrná síť má několik hopů a při našich 20 kilobitech za sekundu, z toho vyplývá právě těch 50 milisekund, bychom byli někde na téměř 30 minutách, 17 vteřin. To, co jsme my dosáhli díky IQRF a díky FRETS protokolu, byla linearizace celého sběrného procesu dat. Samozřejmě nikdo z nás si nehraje na to, že bude podvádět fyziku, bude podvádět IT, to de facto nejde. To absolutně nejde, ale používáme spoustu softwarových technik, které nám právě umožňují ta data agregovat a postupným způsobem je sbírat tak, že se nám opravdu povedlo celý ten proces linearizovat. Proto tady vidíte, že to je nikoliv exponenciálně závislý, ale lineárně závislý. V novém standardu navíc to časování bude ještě podstatně rychlejší, takže toto nebude 750 milisekund, ale 450 milisekund, jak jsem to průběžně počítal. Pojďme se podívat na další téma, které trápí prakticky kohokoliv, kdo chce dělat jakoukoliv senzoriku, kdo chce dělat jakékoliv zařízení napájené bezdrátové, napájené na baterii. Když si představíte dnešní svět a Apple, tak je kompletně prošpikovaný marketingem. Takže uvidíte spoustu různých marketingových bonmotů, ultra low power, very low power, super low power, extra low power. Uvidíte různě 10 let práce na baterii. Naposledy jsem něco podobného viděl včera, kdy kolegové ze Semtechu měli nějakou prezentaci a prezentovali, že jejich zařízení na knoflíkovou baterii vydrží 10 let. To, co tam pak postupně ale bylo, tam vidíte, že tam je hvězdička, a to byl úplně stejný případ, jako měl Sigfox. Řekli, no, to naše zařízení vydrží 10 let, byla maličká hvězdička a vzadu úplně maličkým písmem bylo, když vyšlete jeden paket za den. Což je skvělý, ale k čemu máme aplikace, která vám měří teplotu jedenkrát za den? To je úplně naprvé. Vy potřebujete průběžně monitorovat. Protože pokud si to pak reálně spočítáte, tak za těch 10 let, když beru 365 dnů v roce, krát 10 let, tak za životnost baterky to zařízení dokáže odeslat pouze 3650 paketů, což je úplně mizivý. Reálná aplikace potřebuje úplně něco jiného. Proto jsme zaregistrovali ochranu známku IQRF True Low Power a pod tímto termínem si představujeme, že spotřeba v našich bezdrátových zařízeních nebude závislá na bezdrátové technologii, ale ten limit bude dávat fyzická životnost baterie, nikoliv ta bezdrátová komunikace. Takže jsme úplně někde jinde. Samozřejmě tady je krásný graf, který ukazuje spoustu technických chytávek, které jsme tam používali, které připravil tady kolega v druhé řadě. Ale to, co vidíte tady, je, jak si představujeme IQRF True Low Power v reálu. Zde vidíte konkrétní zařízení, které v režimu beamingu, to znamená v režimu, kdy co 4 minuty vysílá data, tak na jednu tuškovou litium-tionovou baterii o kapacitě 2,4
amperhodiny, takže 2400 mAh, což vidíte tady. Tady vidíte i krásný popis toho, jak se to dá snadno zkalkulovat, že to není žádná věda. Tak má životnost 43 let plus. A za tu dobu nevyšla 3,5 tisíce paketů, no ale více jak 5 milionů paketů. Takže jsme odšetřili úplně jinde. Takže pokud Sigfox, který už v České republice není, tak má o 3 řády vyšší spotřebu. To byl ten jeden z důvodů, proč ten Sigfox nebyl tak úplně nejlepší. Takže pojďme na další a pojďme k tomu základnímu topiku, tématu, co to je IQR standard. Zde vidíte, co jsme všechno za těch téměř 20 let vytvořili. Takže uvidíte tady to, na co jsme hrdí, to znamená přidaná jména, která charakterizují ten IQRF ekosystém. Vidíte tady pouze maličkou část vývojových toolů. Vidíte tady popisy protokolů, vlastní protokoly. Vidíte tady trošičku hardwareu. Plus to, co jsme průběžně měli, 240 zařízení v síti, 240 skoků podporovaných v síti, unicast, broadcast. A co se stane, když to s novým standardem? Všechno to, co bylo skvělé, nám tady zůstalo, ale díky standardizaci a drobné změně protokolu jsme dokázali rozšířit počet zařízení v síti z 240 na 1000 plus zařízení, on je to přesně 1024. Když jste ještě ze staré školy, asi víte proč, protože je 10 bitů. Podporujeme 255 hopů, proto tam je 250 plus hopů. A při stejné spolehlivosti, to znamená, naše technologie rotování funguje, jedno jestli to je 100 skoků, 200 skoků nebo 10 skoků. Kromě unicastu, broadcastu, tak nově tam je také podporovaný broadcast, selective cast, self-phoning, je to standardizováno. To, co je důležité zmínit, přestože máme tam desítky patentů, tak jsme založili standardizační organizaci IQR Standards Association, která je vlastníkem patent poolu, protože patenty byly součástí nebo náležely dvěma firmám, proto bylo nutné vytvořit patent pool a následně IQR Standards Association se stará nejenom o definici standardů, ale zároveň o licencování těch všech patentů, aby implementátoři nemuseli tápat s tím a žádat tu organizaci a každý jednotlivý patent, protože jsou jich tam opravdu desítky. Celý ten systém je otevřený, rychlejší, podporujeme vícekanálovost a škálovatelnost. Tady na tom slajdu vidíte, jakým způsobem jsme připravovali ten otevřený standard. Když začnu netypicky ne zleva, ale zprava, tak tady vidíte ISO 8 model standardizační, tak jak jsme to připravili. To znamená, začínáme od fyzické vrstvy, datalinková vrstva, síťová vrstva a v aplikační vrstvě vidíte, že je to nejkomplikovanější vrstva. Spojení má samozřejmě ještě security services, protože bezpečnost v dnešním bezdrátovém světě, tím, že na rozdíl od kabelů, tam v podstatě kdokoliv vás může slyšet a dotknout se toho, tak ta bezpečnost v oblasti bezdrátové technologie musí být ještě podstatně vyšší. Co se týká vlastního popisu, tak jsme použili opět něco, co je standardem v této oblasti, to znamená primitivy, to znamená implementačně nezávislý popis toho, jak se co má realizovat. Součástí toho vlastního standardu je také popis všech jednotlivých frameů, rámců, které jsou používány na datalinkové vrstvě. V 11. kapitole jsme přidali
pro jednodušší pochopení, jednodušší implementaci také funkční popisy pro všechny protokoly, to znamená, ať už to je ten IT mesh routovací protokol, jak se dá routování pro omlouvám se, my u nás se tady používám frexování, protože používám frex protokol pro to frexování. A zároveň jsme použili flow diagramy, takže pro každý frame a každý proces jsou k dispozici přes jednotlivé vrstvy a rozpisy, jak to vlastně funguje. Takže tady v tom případě, no, co tam vlastně mám, je to asociační, ne, je to adresování, je to FRIDS. Takže tady máte kompletní popis toho procesu na třech vrstvách. To znamená, tady je Exile Layer, tady je Application vrstva a tam jo, je to tady. Všechno jsou aplikační, takže jak jsem říkal, ta aplikační vrstva je nejvíce komplikovaná, takže tam je konkrétně u koordinátora aplikační vrstva pro Common Services, pro datovou službu, následně koordinátor Management Services a to celé už jde stejným způsobem pro adresované zařízení. Takže RON, protože ve specifikaci se vyhnete různým zkratkám, proto tam je několik stránek dneska na začátku akronymů a popisu toho, co je co. Takže RON je routující NOT. A tady úplně vpravo, potom vidíte, musel jsem tu dát na stoječku, jinak je to samozřejmě malé, že to. Jakým způsobem funguje časování, aby se to implementátorům snadno implementovalo. Tím důvodem je to, že specifikace je de facto návod, jak kdokoliv může si vzít tento návod a vytvořit si svý vlastní zařízení bez toho, aniž by musel u nás kupovat cíle moduly. Bezpečnost, jak jsem zmiňoval, je obrovský téma, především ve drátových sítích. A v našem případě se jedná o bezpečnost založenou na průmyslových standardech. Takže standardně používáme samozřejmě především v dnešní době to profilátky AS128, ale ne pouze proto, abychom něco zašifrovali. Bezpečnost není pouze o šifrování, bezpečnost je o mnoha dalších aspektech. Že se vám do sítě nedostane někdo, kdo se tam dostat nemá, že vám někdo ten paket nepodvrhne, že vám někdo ten paket nezopakuje. Takže je to komplexní přístup. Pokud se podíváte na For Security, For Network Communication, vyloženě z podstaty, každá síťová komunikace je zašifrovaná a autentizovaná. Je to zase z toho důvodu, aby nemohlo docházet k implementačním problémům, protože největším problémem bezpečnosti je vždycky člověk nebo programátor, který to programuje, chce si zjednodušit život, protože leckdy bezpečnost jde proti komfortu a my jsme v tomto případě se snažili o maximální komfort pro zákazníka, protože komfort je zase strašně důležitý z pohledu například instalací. Následně ta bezpečnost je důležitá k tomu, aby nikdo neznal vaše data, aby nikdo nevyužíval vaše data, aby nikdo nepodvrhával vaše data. Asi byste nechtěli, kdyby vám někdo třeba podvrhával data, například s teploměrem, abyste zbytečně utráceli zatopení, nebo aby něco nefungovalo tak, jak má. Takže není to pouze o šifrování, je to také o autentifikaci. A samozřejmě je to připraveno i na budoucí mechanismy. Proto je to připraveno na budoucí upgrade, proto jsou zabudovány mechanismy, jak v případě například objevení chyby, když se proflákne nějaký protokol, abychom byli schopni reagovat a změnit. Určitě je potřeba zmínit také to, že koncem roku vyjde
bude publikován bezpečnostní audit z IT oddělení Brněnské univerzity. Tak, mám poslední tři topiky, takže to udělám rychle, protože kolegyně už mě naznačila, už mluvím o zlobu. Takže pojďme se podívat, jakým způsobem probíhá routování. V předchozí verzi IQRFL jsme měli dva oktety RX, TX. Tím pádem jsme byli omezeni na 255 zařízení té sítě. Protože když jsme ale psali ten standard, tak jsme si uvědomili, ale když naše zařízení vlastně komunikuje buď to koordinátor vůči nodu, a pak je to vždycky nula vůči ničemu, anebo nějaké jiné zařízení posílá zprávu koordinátoru, anebo not, anebo koordinátor komunikuju se všema zařízeníma, ať už v rámci sítě, nebo v rámci sousedství. Proto jsme využili jeden bytík, který nám slouží k identifikaci, že vysílá not. Jeden bytík k tomu, že adresujeme účet na zařízení. A tím spádem jsme ušetřili spoustu místa. A v tomto případě jsme ta místa využili jednak pro získání skupinového vysílání, to znamená, jsme si schopni dedikovat ještě skupiny. PUCF je bytí, který nám udává Private Unicast Communication a který slouží k tomu, aby v kompromitované síti si zařízení, takže jsme zpátky vlastně v bezpečnosti, dokázali vyměnit třeba nové klíče. Což lze pouze za předpokladu, že koordinátor a každé zařízení mají spolu vlastní linkový klíč, který jsou schopni používat a znát pouze oni dva. A tím pádem nám tady zbylo 10 bytů na adresu pro těch 1024 nových zařízení. RPDF teďka přeskočím, protože už máme málo času. Pak, když jsme u časování, tak jsem tady zmínil už slide, který jste jednou viděli, který sice byl skvělý, a měli jsme tady 29 sekund na 240 zařízení, ale nově jsme schopni zapnout 500 světel a z každého z nich získat individuální odpověď za méně než 25 sekund. Takže tady vidíte, jakým způsobem jsme ještě ten díky tomu standardu pokročili dopředu a vlastně všechno byly jednoduché vychytávky, protože my jsme 20 let nemohli, abychom zaručovali, že potom implementátorům by se to nehodilo, kdybychom jim šáhli do protokolu a oni museli zase upgradeovat. Takže teď jsme měli jedinečnou šanci udělat velkou tlustou čáru a všechno zefektivnit. To, co je ještě zajímavé, dlouhá léta, prakticky hned od začátku jsme používali, možná to bude někde tamhle, IQRF, Smart Wireless, nevím, jestli tam je simple na tom, nebo tam už je mesh, tam nahoře. Takže téměř 20 let jsme používali Smart Wireless simply, což znamenalo, že uživatel hrozně jednoduchým způsobem to používá. Lze to demonstrovat i na způsobu vytváření rámců, kdy prakticky kompletní logika je schovaná tady v těch čtyřech bytech, které jsou tady. To znamená, je to v hlavičce na datalinkové vrstvě, kdy se řekne, pokud tento jeden byt bude nastavený, tak budeme mít fixní paket. Ten fixní paket je nová přítávka, kterou jsme do systému přidali, která nám umožní poslat zašifrovaných 8 bytů dat a samozřejmě autentizovaných do sítě za 6,6 milisekundy. Proto i těch 30 milisekund, které tam máme na individuální slotování, například ve frecech, lze snížit na 10 milisekundový okna, takže všechno se zásadním způsobem díky tomu zrychluje. Následně, když se podíváte paket control octet, tak ten má byty NTF, ROTF
A pouze v případě, že toto je v jednice, tak se tam přidá tato hlavička, eventuálně tady ten, to zápatí. Takže je to velmi straightforward, velmi přímočará implementace, kterou lze využívat. Asi předposlední slide, co myslím, tady vám ukážu na konkrétním, hlavice rotovací, která tady je, tady u těch dvou bajtů, slide, který jste už jednou viděli. C-čko posílá zprávu zařízení s číslem 4. Tady uvidíte tu krásu a jednoduchost implementace. Vidíte, že C-čko poslalo zařízení, C-čko má vždycky virtuální adresu 0, a protože koordinátor ví, jak daleko každé jednotlivé rotující zařízení je, tak mu pošle zprávu a definuje počet slotů, to znamená nějakou úmrtnost. V dalším cyklu vidíte, že se nám to sníží, protože už vysílá jednička, ale toto číslo se sníží, takže k implementaci jakýmž protokolu stačí znalosti základní školy. Když umíte v první třídě sčítat a odečítat, často stačí pouze inkrementálně o jedničku, tak budete schopni implementovat jakýmž protokol. I z toho důvodu je možné implementovat do těch úplně nejmenších protokolů. Samozřejmě se tady nebavím o tom, že byste realizovali softwarové šifrování, protože samotné softwarové šifrování třeba na procesorech Microchip zabere další dětování instrukcí. Ale pokud budeme chtít implementovat beaming senzor, tak je s velkou pravděpodobností dobrý programátor to umístí do 2 kilo instrukcí a kompletní port celého standardu do 16 kilo instrukcí. A pokud to srovnám zase s nějakýma dalšíma technologiemi, například s ASIESem je tlačen Bison, tak hodně na elektronice mi šéf wireless divize z ST Microelectronics položil otázku, jestli pro implementaci IQRF, celého ekosystému technologie, nám bude stačit 0,5 MB instrukcí. Já jsem jasně, on říkal, no ta otázka je celo legitimní, protože například pro Bison je potřeba 1 000 000 instrukcí k tomu, aby to bylo možné naimplementovat. Předevčírem na Wireless Kongresu jsem byl na prezentaci DECTS NR Plus, anebo METR. METR jste už určitě mnozí z vás taky slyšeli. A zde jsou velmi podobné nároky, to znamená, žádný, že něco naimplementujete na maličký procesorky. Už je potřeba použít bomba procesory, které mají megabajty, konkrétně metr do 1,5 megabajtů instrukcí. Takže, ještě jsem zapomněl, časový plán. Takže včera na Wireless Kongresu v Mnichově jsme oficiálně měli premiéru. Dneska vám mohu říct, že od 17. listopadu, přesně jak jsme plánovali, začne oficiální uvolňování předběžné dokumentace, která proběhne v Early Adopter programu, což je trošičku náš problém, že to musíme takto udělat, ale nebyli jsme schopni dokončit všechny legal procesy, to znamená všechny právní aspekty toho, jak to dokončit. Takže v reálu jsem kolegům říkal, ale zkuste to, ten podpis NDA s našimi zákazníkama trošku podržet. Mělo by to být, když se to povede, podle toho, jak budu muset odletět do Číny v průběhu prosince, nejdýl to uděláme, někdy to uděláme v lednu nového roku, aby zákazníci velmi pro programu byli schopni dostat už předběžnou specifikaci. V prvním kvartálu potom počítáme, že budou k dispozici první transceivery a také bychom rádi uvolnili knihovny, protože zase všem vám se udělá ten implementovat.
A protože už se přetáhlo, takže pro mě bylo strašně obtížné zkomprimovat těch téměř 20 let do 40 minut. Takže jsme na konci, takže díky.